Co já mám chuť udělat, je hodit to všechno na váhu a zjistit jednoduše, kolik jídla dostaneme za 199 korun. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Temeš rád. Nedávno se mi ozval Burger King s tím, že mají konečně nový web, přes který si můžete objednávat dovoz a kde mají spoustu speciálních výhodných nabídek a že by byli moc rádi, kdybych se na ten web podíval, objednal si tam něco a řekl nějaký svůj nestranný názor. S čím jsem samozřejmě souhlasil, protože Burger King už jsme tady pořádně dlouho neměli. Dneska si tam teď zkusíme něco objednat, takže pokud jste to ještě náhodou neudělali, tak běžte rovnou pro nějaký jídlo a užijte si dnešní video spolu se mnou. Tak zatím to vypadá docela pěkně barevně, tady máme nějaký reklamní banery s novinkama. Já jsem si tady registroval adresu, která doufám, že v dnešním videu nebude vidět. Tady když klikneme na menu, tak se nám zobrazí takový, dá se říct, e-shop. Tady máme nějaký menu, když dáme burgery, hovězí burger, tak tohle to bych si docela dal, to vypadá hodně solidně. Já bych si standardně měl asi objednat ten Bacon Cheddar King, protože je to ten klasický, ale když vidím ten triple, jak vypadá, tak promiňte. Jo, je to dražší, je to skoro dvakrát dražší, než kdybych si objednal prostě ten klasický, ale ty krása tohle. Co tady má ještě za novinky? Tohle to jste mi posílali. Teď dáme taky double. Steakhouse Pocket Wrap nemá double verzi, jestli se dívám správně. Tak tady máme akce 1+1, což vypadá asi jako úplně nejvýhodnější nabídka tady, co jsem zatím viděl. Big King 1+1 za 89 korun, ok, když už jsme u těch wrapů, tak dáme asi dvakrát ten wrap, jeden za 49 korun, to vypadá docela solidně. Upřímně, kdybych neměl recenzovat ty novinky a kdybych si neobjednával ty obrovský burgery, tak bych si jednoduše objednal tohle, tohle, tohle a asi ty malinovky k tomu, dobře, dal bych všechny 4 1+1 a asi bychom se přežrali úplně. Welcome menu, dobře, to vypadá slušně, 199 korun, co v tom všechno je. To asi nezjistíme, nemají tady popisky, takže tohle je první asi docela velký mínus, protože pro člověka, který se v tom nevyzná, tak třeba úplně jako netuším, co je tohle. Já vím, že je to Big King, jo, ale věřím, že většina lidí neví, jak vypadají naspaměť ty jejich burgery a navíc netuší, co v tom je. Takže tohle si to doufám, že se někdo z Burger Kingu dívá teď a tohle si to prosím opravit, protože já osobně, kdybych to neznal, třeba nevěděl, co to je, tak by mě to asi odradilo od objednání. Nicméně je to dost výhodná nabídka. Ano, prosím, Pepsi. Ještě zkontrolujeme u těch burgerů, jestli byly popisky. Ne, tak ani tady nejsou, takže tohle to mi na tom webu třeba chybí nejvíc, protože tady bych docela rád věděl, co je uvnitř. Vidím spoustu sýra, vidím spoustu sírový omáčky, rajčata, slaninu, ale může tam být ještě něco, na co jsem třeba alergický, když já osobně alergický nejsem. Nicméně takhle nějak to vypadá. Doručení stojí 49 korun, co jsem si koukal, pojďme si to objednat a za chviličku se k vám vrátím s jídlem. Tak objednávka, jak vidíte, dorazila. Dneska nám to vezli z Letňanské pobočky a všechno to připravit, zabalit a přivést jim dneska trvalo 43 minut, což je docela pěkný čas. Pojďme se podívat, jestli nám na něco nezapomněli. Protože u fast foodu je to asi můj největší strach poslední dobou. 4 balíky pěkně zalepený Pepsi nálepkama. 2 plechovky Pepsi, které jsme měli v tom uvítacím menu. Tohle budou asi ty novinky podle velikosti. Ubrousky, děkuju. Další ubrousky. Jo, a tohle bude welcome menu, který zabalili zvlášť. To se mi docela líbí, že to nebalili úplně random, ale prostě podle těch položek. Takže když si někdo jednoduše pro sebe objedná welcome menu, tak si vezme svoji tašku a má svoje welcome menu. Tady nás teda docela obdarovali těma omáčkama, což je hodně příjemný. A mám takový pocit, že nikdo kromě Burger Kingu tohle nedělá, že prostě dává k menu rovnou omáčky. Sice je to objednávka na liter, ale aspoň to podle toho i vypadá. To množství ubrousku mě dneska skutečně těší. A já bych začal asi tím nejobjemnějším a když je to uvítací menu, tak je asi dost na místě, že si ho dáme na začátku. Tohle je, přátelé, welcome menu za 199 korun, jak jste mohli vidět na začátku. Co obsahuje? Teď to reálně vidíme. Dvakrát Big King, hranolkovou omáčku, ketchup. K nugetkám jsme dostali sladkokyselou omáčku a barbecue omáčku.
4 nugetky a malý hranolky, anebo střední hranolky. Já nevím, protože tam nebyl ten popisek. Co já mám chuť udělat, je hodit to všechno na váhu a zjistit jednoduše, kolik jídla dostaneme za 199 Kč. Takhle a omáčky. I s obalama je to 687 gramů, což je dost solidní teda. Já bych s dovolením začal asi s hranolkama, který vypadají dost křupavě. Já bych vám tu křupavost chtěl ukázat, ale někdo mi normálně napsal do komentáře, když jsem vám ukazoval křupavost hranolku třením, že se to prostě nedělá, že třením se to nepozná a maximálně poklepáním. Takže vám tady poklepu, jo? A trošku potřu a stejně si myslím, že tím třením to poznáte ještě líp. Tak přátelé, mě už se neskutečně zbíhají sliny na všechno to jídlo, co mám kolem sebe. Takže doufám, že teď taky jde něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jde ochutnat. Tak jako nevím, jestli je to tím, že jsem dlouho hranolky v Burger Kingu neměl. A nebo jestli změnili ty hranolky, ale chutnají snad nejlíp, co jsem v Burger Kingu zatím zažil. Zkusíme to s barbecue omáčkou. Dobře, tohle se mi líbí. Pojďme na nugetky. Dneska se tam někdo evidentně snažil, protože jak hranolky, tak nugetky jsou ve výborném stavu. Ochutáme ještě Big Kinga a pak tomu dáme nějaký celkový hodnocení. Je možný, že je to tím, že už jsem zhýčkaný těma velkýma burgerama, jak se je furt objednávám, ale ten Big King mi už prostě velký nepřijde. Když to takhle otevřem, tak tady máme, ty kráso, spoustu omáčky, spoustu cibulky, jako tou cibulkou tady vůbec nešetřili, salátek, 2 masíčka menší, okurku a sýr. Teď vám to ještě pěkně přiblížím, aby se vám pěkně zbíhaly sliny a jdem to ochutnat. Dobře, tak ten, kdo to připravoval, přátelé, ten evidentně nový člověk, který připravuje burgery na letňanský pobočce. Doufám, že tě brzy povýší, protože takhle krásně připravenýho Big Kinga jsem taky dlouho neviděl. Tohle všechno ale známe, to už jsme několikrát ochutnávali. Tady u toho meníčka jde o tu jeho výhodnost, jestli to stojí za ty peníze nebo ne. A podle mě, podle toho, co jsem zatím ochutnal, tak můžu říct, že jednoznačně ano a že se skutečně jedná asi o jednu z nejvýhodnějších nabídek na fast foodové scéně teď aktuálně. 2 burgery, nugetky, hranolky, 4 omáčky, 2 pepsiny za 199. Jo, dobře, vemte si moje prachy. S tím, jak to dneska připravili, já to přísahám, že jim nenadržuju, tak je to krásných 10 bodů z 10 a takhle nějak si to ideálně představuju. A pojďme rovnou na novinky a na ty obrovské trojité burgery, co jsme si objednali. Tohle podle nápisu, jestli to chápu správně, tak by měl být Triple Bacon Cheddar King burger, který stojí 229 korun, což je docela masakr, takže doufám, že i chuťově to bude masakr. A váží to 463 gramů, dobře, skoro půlkilovej burger. Už tu cenu pomaloučku začínám akceptovat. Tak, velice pomalu si to otevřeme. Ty krása. Tohle mi úplně připomíná Five Guys. Jak jsme zkoušeli v Londýně, tak tam taky, když to prostě otevřeš, tak ten sýr na tebe úplně vyletí. Koukejte na tohle, ty krása. Dobře. Trošku škoda toho sýra tady. Jo, pak stejně dožeru. Jako je fakt objemnej. Tak objemnej, že se i dost blbě drží. A absolutně netuším, jak ho budu jíst. Zkusíme si to nadzvednout tady. 2 krásný plátky rajčety, když trošku škoda, že leží na sobě, místo aby leželi vedle sebe. Spousta slaniny, spousta sýrový omáčky. 3 plátky masa. Mezi každým tím plátkem je sýr. Z té druhé strany to byla trošku jako chudějc, tam je jenom maso se sýrem, ale tady to. To byla úplně brutálně. Tak přátelé, ještě se vteřinku pokochejte. A jdem se do toho zkusit zakousnout. Tohle bylo jak úplně z jinýho vesmíru. Ty krása. Podívejte se na tohle. Já jsem si kousnul, maximálně jsem otevřel pusu a ani se mi tam prostě nevyšla horní bůlka. Přátelé, to bylo tak šťavnatě masový, že si to nedokážete představit. Dobře, sice nechci vědět, kolik je v tom kalorii, ale tohle je úplně nadpozemská úroveň. Tady reálně necítím skoro nic jiného než maso se sýrem. Všechno je to hrozně šťavnatý a ta chuťová kombinace je úplně neskutečná.
Reálně tohle je jedna z nejlepších věcí, co jsem v Burger Kingu za celý svůj život měl. Asi chápete, že je to bezesporu 10 bodů z 10 a až se budu chtít pořádně zprasit, tak zejdu do Burger Kingu přesně na tohle. Jdeme na toho druhého obra a popravdě se začínám trošku bát, protože snědl jsem půlku toho předchozího a už jsem prakticky přeplněný. Tohle by měl být Triple Steakhouse Bacon King za 199 korun, to znamená, že je o 30 korun levnější než ten předchozí burger. První, co uděláme, je, že si ho zvážíme taky. 391 gramů je o něco lehčí než ten Cheddar King a když si ho otevřeme, tak je tady úplně stejná bůlka, úplně stejný množství sýra to vypadá, tak se pojďme podívat dovnitř, v čem je vlastně rozdíl. Jo, takhle, tady je barbecue omáčka místo tý sírový. Tady je víc slaniny, není tady rajče, vidíme tady cibulku, myslím, že v tom minulým byla taky cibulka. 3 masa a 3 plátky sýra. Jako, kdybych tenhle ten burger měl jako první, tak jsem z něj asi nadšenej, ale když jsme předtím měli toho sírovýho monstra, hlavně s rajčátkem, že jo, tak teď ten kousek to bude mít pěkně těžký. Teď se ještě pokochejte a jdem to ochutnat. Je to dost podobná chuť, jelikož je tady stejný množství masa a stejný množství sýra, jako u toho předchozího burgeru. Nicméně v porovnání s tím Cheddar Kingem to není tak brutálně šťavnatý. Chybí tomu prostě nějaká ta čerstvá zelenina a ta barbecue omáčka to prostě neosvěžuje tolik jako ta sírová. Každopádně ale pořád je to brutální burger, brutálně masový burger, který si svý fanoušky jednoznačně najde. Já bych mu dal tak 8,5 bodů z 10. Tak teď koukám, že jsme málem zapomněli na dva akční wrapy, který jsme si tam objednali. 1+1 kuřecí pocket wrap za 99 korun. Vypadá docela pěkně, velikostně ta krabička vypadá stejně jako u těch velkých vrapů. Když si to otevřeme a vyndáme, tak je to taková jako menší věcička. Pojďme si ho zvážit. A je to 208 gramů. Já bych ho asi takhle zlehka otevřel a podíval se dovnitř, co v tom je. Je v tom plátek kuřecího masa, obalenýho, jestli se nemýlím, tak do kukuřičných lupínků. Rajče, omáčka, zelenina a sýr. A to je všechno. Jako upřímně po těch obrovských trojitých burgerech tohle vypadá dost smutně, nicméně stojí to asi čtyřikrát míň, nebo dokonce víc než čtyřikrát míň než ty burgery, tak to pojďme ochutnat. Docela chutná je ta samotná tortila, je v tom dost omáčky, samozřejmě ta chuť, ta masová hlavně, není tak výrazná, jako když na sobě máte 3 plátky masa. A teď nevím, jestli se mi to zdá, ale je to i jemně pikantní. Jako takhle, špatný to jednoznačně není, navíc když si uvědomíme tu cenu, která ve finále je 49 korun za jeden takovejhle kousek, za tu cenu to jednoznačně stojí a pokud nemáte rádi přeplněný, přeplácený obrovský burgery nebo sendviče, anebo pokud za ty burgery nechcete dávat 150 nebo 200 korun, tak je tohle dost zajímavá možnost. Kdybych měl ohodnotit tu chuť nějak bodově, tak by to bylo pěkných 8 bodů z 10 a to rajče tam jednoznačně schvaluju. Jako další tady máme Steakhouse Pocket Wrap za 129 korun. Tohle by měla být zase verze s jedním masem. Je to stejná kapsa, taková řekl bych hvězdička, jako byla ta kuřecí, akorát je trošku víc narvaná, jak vidíte. A váží to 258 gramů, což není zas tak velký rozdíl. Opatrně to takhle zkusíme otevřít zase. Co se mi hodně líbí na Burger Kingu, a to asi neříkám poprvé, je, že skoro do všeho dávají rajče. Já vím, že je to individuální a že někdo kvůli tomu Burger King nemá rád, protože nemá rád rajčata. Nicméně já jsem maximálně spokojený. Když se podíváme dovnitř, tak ty vidíme ten plátek rajčete, salát, maso a dole slaninu, sýr, cibulku a barbecue omáčku, dobře. A víceméně, jestli jsem to pochopil správně, tak je tohle úplně stejná věc, jako ten Steakhouse Bacon King, akorát místo bulky, teď máme prostě tortilu, to znamená menší množství té chlebové části a jdem to ochutnat. Příště, až budu dělat velkou ochutnávku, tak mi prosím připomeňte, abych na začátku ochutnával ty věci s jedním masem a pak teprve se třema, protože jakmile ochutnáte to trojité monstrum, tak vám prostě všechno ostatní připadá jako hrozně malinký a hrozně takový neúplný. A přitom, kdybych tohle ochutnal jako první, tak jsem 100% spokojený. Jako jo, je to fajn, jednoznačně chválím to množství čerství zeleniny, to mám hodně rád v takových věcech. Nicméně mám takový pocit, že se dvěma masy by mi to mohlo chutnat víc. Takhle s jedním masem bych to hodnotil asi na pořád dobrých 8 z 10, s tím, že berte v potaz zase, že tohle jím prostě po těch trojitejch.
Jak jsem mluvil o těch dvou masech, tak jsme si vlastně objednali Double Bacon Cheddar Pocket Wrap se dvěma masy za 159 korun. A schválně, jestli to tomu pomůže, protože věřím, že hodně, tak tohle váží 382 gramů. To už je docela velký rozdíl. A nevím, jestli to má cenu otevírat, ale když jsme to dělali u těch předchozích, tak to uděláme i tady. Tady vidíme zase úplný masakr, spousta sýra, obrovský rajče, slaninu, spousta omáčky. Dobře, pojďme to zase zavřít, protože to vypadá hodně pěkně. A ochutnáme. Jo, přesně o tom jsem mluvil. Takhle nějak jsem si to představoval. Navíc jsem si teď uvědomil, že ta sýrová omáčka u Burger Kingu mi fakt hodně chutná. A jak ten Bacon Cheddar King, taky tohle jsou výborný sendviče, který chutnají skvěle. Jediný, co tady můžu vytknout, je, že jak je to zabalený takhle jedno na druhým, ty tortily, tak občas, když si kousnu, tak pod sebou mám 4 vrstvy a to tu plnost chutí trošku tlumí. Nicméně za sebe můžu říct, že pokud máte rádi sýr, tak tohle si to asi maximálně užijete. Za mě pěkný 9,5 bodů z 10, těch půl bodů přece jenom uberu za tyto vrstvení, ne moc příjemný, ale kdyby se to zabalilo jinak, tak by to bylo možná i na tu 10. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní obrovská ochutnávka novinek z Burger Kingu. I když jsem se snažil být maximálně kritický, tak musím Burger King jednoznačně pochválit, protože ty novinky, hlavně ty bacon cheddar, jsou absolutně fantastický. Jakože ten triple burger, na ten budu vzpomínat ještě hodně dlouho. Do komentářů mi můžete napsat, jestli jste něco z toho už ochutnali a co si o těch novinkách myslíte. A pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu hrozně rád, jestli ho podpoříte jako vždycky lajkem. Jestli se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.